Možná, že vám říkali, že jste jiní. Možná, že vám říkali, že jste divní. Možná však jste pouze génius a jiní lidé pouze nedokážou pochopit rozsah vašich velkolepých myšlenek. V knize 3 mistři úspěchu Napoleon Hill mluví o tom, jak poznáte, že máte před sebou génia. Citát ze strany 135 této knihy. Výstižná definice génia zní: člověk, jenž odhalil, jak zvýšit vibrace myšlenky do takové míry, že dokáže jednoduše komunikovat se zdroji vědomostí, které nejsou dosažitelné normální frekvencí vibrací myšlenek. Ti přemýšliví z vás se budou určitě chtít dozvědět o géniovi něco víc. První otázka bude znít: jak někdo může komunikovat se zdroji vědomostí, které nejsou standardními vibracemi dosažitelné? Další otázka bude: jsou známy nějaké zdroje vědomostí, jež jsou k dispozici pouze génium? A nebo co přesně jsou zdroje vědomostí a jak se jich dá dosáhnout? Nabídneme vám důkaz pravdivosti důležitých tvrzení, která uvádíme v této knize, anebo alespoň důkazy, které vám mohou posloužit při vašem vlastním experimentování a tím vaše dotazy zodpovíme. Génius vzniká pomocí 6. smyslu. To, že 6. smysl opravdu existuje, je veřejně uznávaným faktem. Ve skutečnosti je 6. smysl tvořivou představivostí. Schopnost využívat tvořivou představivost je něco, co naprostá většina lidí po celý svůj život ignoruje, a pokud ne, tak se tak většinou stane spíše náhodou. Pouze relativně malá skupina lidí používá kreativní představivost záměrně a úmyslně. Ti, kdo tak činí dobrovolně a s plným pochopením její funkčnosti, jsou géniové. Schopnost kreativní představivosti je přímým spojením lidské konečné mysli s nekonečnou inteligencí. Všechny objevy a vynálezy, to vše vzniká jedině prostřednictvím kreativní představivosti. Když se stane, že nápad či jeho zlomek někdo krátce odsvítí, většinou přichází z jednoho nebo více těchto zdrojů. Za prvé nekonečná inteligence, za druhé vlastní podvědomí, kde jsou uloženy všechny dojmy a věmy a myšlenkové impulzy, které přijal mozek prostřednictvím 5 smyslů. Za třetí zmysly někoho dalšího, u koho se nápad právě zrodil, nebo jej osvítila idea či koncept prostřednictvím vědomé myšlenky. A za čtvrté z podvědomí někoho jiného. Nejsou známy žádné další možné zdroje, odkud by mohly nápady či záblesky ideí pocházet. Kreativní představivost funguje nejlépe, když mysl v důsledku nějakého podnětu vibruje ve vysokých obrátkách. To znamená, že rychlost vibrací musí být větší než při normálním myšlení. Pokud je mozek stimulován jedním nebo více podněty z oněch zmíněných 10, vystřelí jej to vysoko nad ostatní a umožní mu vidět myšlenky z nadhledu v jejich celkovém rozsahu a kvalitě. Pokud se totiž nacházíte ve standardní výšce, v dosahu vašich problémů a rutiny, takový nadhled nemůžete získat.
Když se dostanete opravdu vysoko, je to stejné, jako když letíte letadlem. Můžete vidět až za horizont. Váš výhled přestane být omezený. V této výšině myšlení nejste svázáni řešením každodenních problémů, jako je obstarání jídla, ošacení či přístřeší. Když se nacházíte v ideovém světě, obyčejné každodenní úkoly zmizí za kopci, stejně jako když vzlétáte letadlem. Zatímco jste v tomto stoupajícím letadle myšlenek, tvořivá část vaší mysli získává volné pole působnosti. Odklízí cestu šestému smyslu, jenž je velmi vnímavý vůči impulzům, které by k naší mysli standardně nedošly. Šestý smysl je talent, jímž se odlišují géniové od ostatních běžných lidí. Tvořivá schopnost mysli se stává aktivnější a vnímavější vůči vibracím, které vznikají mimo naše podvědomí. A čím více tuto schopnost využíváme a čím více na ní spoléháme, tím více vyhledává nové impulzy zvnějšku a vyžaduje je. Tuto schopnost však můžeme vyvíjet a kultivovat jedině praxí. Například to, co známe jako svědomí, funguje pouze na základě šestého smyslu. Velcí umělci, spisovatelé, hudebníci a básníci se stali slavnými jen proto, že se naučili naslouchat onomu tenkému hlásku, promlouvajícímu z našeho nitra prostřednictvím tvořivé představivosti. Je známo, že jedince, již mají živou představivost, napadnou ty nejlepší myšlenky jakoby mimoděk, přijdou v podobě tušení. Jeden velký řečník mluvil vždy pouze se zavřenýma očima. Když se jej zeptali, proč to dělá, odpověděl: dělám to, protože jedině tak jsem schopen mluvit skrze myšlenky, které ke mně promlouvají zevnitř. Jeden z nejúspěšnějších a nejznámějších amerických finančníků měl zase zvyk zavírat oči na 2 minuty těsně předtím, než učinil rozhodnutí. Když se ho ptali na důvod, řekl: když mám zavřené oči, jsem schopen se spojit se zdrojem vyšší inteligence. Konec tohoto citátu. Shrnutí. Geniové jsou lidé, kteří se umí napojit na své vyšší já pomocí šestého smyslu nebo intuice, chcete-li. Je prokázáno, že největší nápady a myšlenky k nám často chodí ve stavu uvolnění, meditace nebo když jdeme jen na procházku. V té době je mysl uvolněná a dokáže snadno přijímat tok informací, které můžou být použity k vytvoření něčeho krásného, uměleckého nebo vynálezu, kterým změníte svět. Tak a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.